GPS, ja? Levá 5 odboč klouže, jo? Pozor na ty kostky. Levá 5 odboč klouže, 110 po levu. Brzda hub, pravá 5 do úzka. Váže levá 5 neřeš. Levá 5 neřeš, 110. Levá 3 na věď kope, 80. Brzda, pravá 5 odboč dolů na věď. Váže levá 3. Napříč, levá 5, do pravé 4 do úzka, 80 brzda, pravá 5 dolů do úzka, odboč, 60, levá 3, nad 1 patník, 100 pozor, 100 pozor, pravá, tady pravá 4 nad 1, 20 mírně doleva, 50, pravá 2 dlouhá, 40 brzda, levá 9 odboč, levá 9 odboč, 200, ne. Brzda pravá 4, do levé 5. Pravá 4, do levé 5, 70. Brzda pravá 8, po ní 80. Brzda levá 5, neřeš. Levá 5, neřeš. 30 přes most. Pravá 5, odbočná bahno, 80, brána. 80, brána. Po ní 80, levá 2, váže pravá a 50, pravá 2 přes hranu, pro brzdy, 120, pozor tady, 120, brzda levá 3, neřeš, 150, levá 2, 100, pravá 8 odboč, pravá 8 odboč, 200 přes most, pravá 3 nahoru, 50. Pravá 3 do levé 6 dlouhé. Pravá 3 do levé 6 dlouhé, 100. Ty vole. Klouže to, klouže, no. 100 levá, 150 brzda, hub, 40, pravá 6 na kostkách. Na kostkách, po ní 70 hub, pozor tady, 70 hub, 50 brzda, retarder zleva. 70 hub, tady brzda retarder. 40 hub, 120. Brzda hub do pravé 5. Do pravé 5. Váže levá 5, neřeš. 100. Levá 3, 3. Nad 1, 80. Brzda pravá 5. Pravá 5. Váže levá 100. Pozor, 100. Brzda levá 5, do pravé 5 do úzké, 80, brzda pravá 6 do úzka dolů, mezi domy, 100, brzda do úzka levá 2, 70, pravá 5 nad jeď, odboč, 50, pravá 50, brzda levá 9, odboč, 200, pravá 4, no, 200. Pravá 4, do levé 5, ani 80. 80, brzda, pravá 8, ani 80. A brzda levá 6, neodboč, neřeš. 40 přes most, pravá 5, bahno. Pravá 5, tady 80, brána, 80. Levá nahoru, váže pravá, pravá 2 přes horizont dolů, pozor přes hranu, 80, brzda levá 3, neřeš, 100, levá 2, 100, levá 2, 80, brzda pravá 2, do levé 4 nahoru, pravá 2, do levé 4 nahoru, 100, levá 2, 100, a levá 2, 4 přes horizont dlouhý, za ním 100. Pravá 3, 100. Levá 4 přes horizont, 70.
70 a brzda retarder zleva. Tady čtverka, 70, brzda retarder zleva. Výjezd bude pravá 4. Do úzka hned pravá 6. 50. Šestka, jo, 50. Levá 3, neřeš. 70. Brzda levá 4, neřeš. Pravá 2, neřeš. 40. Pravá 3, neřeš. Váže pravá 2 dolů. 80. Levá 2, neřeš. 80. Levá 2, 100. A brzda levá 5, 5 do stromu. 5, 5 tady. Do pravé 4. Stopade. Pravá 2. A 200. A bude brzda pravá 5 proti zrcadlu. Za ní 80. Brzda levá 5 široká. Levá 5 široká. 80. Pravá 2. A 150 zleva. Brzda proti ceduli pravá 5. Pravá 5, 120. Brzda levá 5, odboč na široko. 80. Pravá 2, 80. Levá 2, 80. Pravá 2, 70. A brzda levá 5, široká, odboč. Levá 5 bude tady. 100. Levá 2, 120. Pravá 7, váže levá 5. Pravá 7, váže levá 5. Ty vole, levá 5, 50. Levá 2 nahoru, 80, brzda. Brzda levá 5, odboč tady, sorry. Váže pravá 2, váže levá 2. A váže pravá 2, po ní 70. Levá 2, váže pravá. Tady levá 2, váže pravá, váže levá 2, tyč. Váže pravá 3 stopa a 200 pade. Brzda levá 4 tyč, váže pravá 4 tyč. Levá 4, váže pravá 4 tyč tady. Pravá čtverka, pravá 2 dlouhá cíl. Jo. Měkké ty vole. Ty pičo, to klouže jak hajzl. Já jsem spocená totálně.